S přicházejícím jarem přivítali v obci Sudice nejmladší chlapce a děvčátka. V Sudicích, a nejen asi jenom v Sudicích, ale ve všech obcích se konečně vítají noví občanci obcí a u nás je to vlastně skoro po 3 letech předposlední, nebo to, co mělo být v roce 2020, jsme museli zrušit, protože už byla covidová doba a museli jsme dárečky rozvést rodičům a pak se 2 roky nic nedělo, takže teď po 2 letech konečně vítáme občanky v Sudicích. Setkání dětí, rodičů a zástupců obce zahájil kulturní program plný písní a hudby. Slavnostní vítání občánků je vždy velmi milou součástí života a letos se konečně mohlo uskutečnit se vším, co k němu patří. A máme jich za ty 2 roky 13, takže to je, i když je to 13, pro mě je to šťastné číslo, takže šťastná 13, máme 8 chlapců a 5 dívek, takže jsme rádi, že všichni přijdou. Starosta všechny přivítal, rodičům popřál mnoho radosti při výchově a malým občánkům krásný život v jejich obci. Každého jednotlivě jmenovaného občánka starosta osobně pomyslně uvítal do středu obce. Pro děti i jejich rodiče si obec připravila hodnotné dárky. Že pro každé dítě máme připraven nějaký ten dárek, pro maminky kytičku a samozřejmě i takový finanční dárek do začátku v hodnotě 1000 korun. Jsme rádi, že se rodí děti a tím obec žije a tím je ta obec krásnější a veselější. Památkou na tento den zůstanou podpisy rodičů v pamětní knize. Na závěr si všichni symbolicky připili na to nejcennější, na zdraví. No, dětem přeji, aby nebyla covidová doba, aby byl na světě mír, aby se měli dobře. Aby vyrůstali a těšili svoje rodiče a své rodiny a bylo jim na světě dobře. Ze Sudic Radana Doležilová.